násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 21, cvičení 2. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Přečteme si první výrok. Ládík měl 20 korun. Mohl si koupit 10 bulek? Tak, 10 bulek, jedna bulka. Tady, bulka 3 koruny, 10 bulek, 10 krát 3, to se rovná 30, tak to ne, ládíku máš jenom 20 korun, ne, 10 bulek si koupit nemůžeš, jestli si můžeš nějaký bulky koupit, tak to vidím tak maximálně na 6, protože 6x3 je 18 a to je méně než 20, to by ti ještě vyšlo. Další řádek, Simona koupila 5 rohlíků, zaplatila za ně 12 korun, Podíváme se, kolik stojí rohlík. Dvě koruny. Pět rohlíků, pět krát dvě rovná se 10, čili nezaplatila 12 korun. Zaplatila 10 korun. Takže pozor, jestli Simona zaplatila za pět rohlíků 12 korun a paní prodavačka ji nevrátila, vzala si to, tak ji ošidila. Pozor, na to měla zaplatit jenom 10 korun. Další řádek. Míša měl 72 korun. Mohl si za ně koupit 7 rohlíků. Takže 7 dvou korun to je 7 x 2. To se rovná 14. Takže on měl 14 korun. Rohlík stojí. 2 koruny, čili 14, děleno dvěma. Rovná se 7. Ano. Áno, mohl si koupit sedm rohlíků, ale teďka koukám, proč já jsem to vůbec počítal. Rohlík dvě koruny, to je jedna dvou koruna, takže když mám sedm dvou korun, tak si můžu koupit sedm rohlíků. Jsem mohl jenom uvažovat a nemusel jsem nic počítat. Jdeme dál. Mohl Karel za osm korun koupit pro žáky osm žvíkaček? Žvíkačky, to jsme se ještě tady o nich nebavili. Žvíkačka jedna koruna, takže když má 8 korun, no to nemusím počítat, to by bylo jako minule, tak můžu koupit 8 žvýkaček. To je jasný, 8x1 rovná se 8 a 8 děleno 8 rovná se 1. Jasný, ano, mám. No, pro jistotu, překontroluji, svítí všechno zeleně, takže se dejte do počítání a někde může stačit jenom normální úvaha, nemusíte ani dělat příklady.